Ahoj, pět jsem hlásí Dr. Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje The Tenants. Ano, máme tu opět novou hru. Nově vyšla hra v předběžném přístupu, jak už to bývá zvykem. Ovšem, je to docela zajímavý předběžný přístup. Je to předběžný přístup za 15, 16 euro, tak nějak. Myslím, že teď nějaká drobná sleva. Nějak se to bude pohybovat kolem 17, 18 euro. Za plnou cenu. Otázka je, kolik to bude stát, až to vyjde, ale to už je zase... To se dozvíme později, že jo? O čem, že to ta hra je? No, předně, je to hra od vývojářů oblíbeného House Flippera a náplň, kterou zde plníte, je velmi podobná House Flipperovi, ovšem. Je tohle říznutý s legendou, která se jmenuje The Sims. Tak trošku. Já bych nechtěl úplně... Já nerad používám tyhle přirovnání. O, ta hra to je jako tohle. Ta hra je samostatná hra. To, že připomíná něco, nebo je ve stejném žánru, to je jiná věc. Ale je to nejsnažší způsob, jak něco v rychlosti představit, vysvětlit. House Flipper, křížený se Sims. A vypadlo The Tenants. Já už tady mám něco rozehráno. Pojďme, nebudu tady zbytečně 10 minut zase kecat v úvodu, pojďme rovnou pokračovat v tom, co mám rozehraný. V podstatě, mimochodem, ta hra je v češtině. Ano. Já na to úplně zapomínám na tyhle věci, protože češtiny moc neřeším v hrách, ale tahle je v češtině a ta čeština strašně mile překvapila, protože to je velmi kvalitní překlad, velmi, velmi kvalitně přeložená hra a čeština udělaná, takže moc doporučuji. A tady jsme zde, vy jste v podstatě, je zde jeden drobný bug, který je lehce otravný, ta hra nějakým způsobem relativně náhodně se odzoomovává a zazoomovává, už je vývojáři o tom už vědí a pracují na hotfixu, nebo na peči, že jo, takže to je v řešení, ale žádný další nějaký extrémně velký, řekněme, koukám, jak tady je ten kruh kolem vás, jak se to rendruje, tady je ta hranice, jo, ten stín, jak ještě se rendruje tady, jak se rendrujou stíny. No, další detaily. To je v řešení a o čem, že to ta hra je? No, je tady taková jako lehce příběhová kampaň, která je spíš částečně jakože tutoriálem zároveň v tom, takže se naučíte, rozehrajete si hru, naučíte se, co máte dělat, no a je to o tom, že vy jste jakýsi majitel nemovitostí, nebo stanete se majitelem nemovitostí, já to zastavím, a budete moci spravovat vlastní nemovitosti. Budete mít vlastní nemovitosti, do kterých budete hledat nájemníky, a budete opravovat ty nemovitosti, kupovat do nich vybavení, zařizovat je v tom ten trošku simsovský prvek, protože všechno je to z takového pohledu jako právě Sims. No, jak se tady co dělá? No, my máme teďka jednu nemovitost, ta je zde. Škoda, že tohle by mě mohlo navést na tu nemovitost, ale ono mi to navede tady. Tady máme naši nemovitost. Já jsem musel teďka nedávno vyhodit nájemnici, protože jsme se nedohodli na nájmu. Tohle prosím pěkně naše nemovitost. Už dvakrát nám ji vykradli. Jednou nám ukradli záchod a co bylo to druhý? Ježiš, teď nevím, ale pračku? Nevím, ale po druhý nám ukradli sprchovej kout, no. Takže jako ne zrovna dobrý sousedství tady vedle slamů, no, tak co se dá dělat. Ale tady prostě, tady jsme, že jo, tady máte svoji chatrč, která nám vydělává tohle z toho čistýho. Tady máme našeho nájemníka. Tady vidíte nějaký údaje o té nemovitosti. A jak to, co tam funguje, co tam je, jaký prestiž a všechno možný tady informace o tom jsou. A vyřešíte ty problémy, který ten nájemník má. Tady máme nájemníka přímo. Můžete hejbat oknem, to je super. On má nějaký potřeby, ty neřešíte. Nemusíte jako v Sims ovládat, jako jdi se najíst, jdi se vyčůrat a takovýhle nesmysl. To on dělá sám, on je samostatný, on je dospělej, že jo. Musí je nějakým způsobem naplňovat a vy musíte zařídit, aby ty potřeby mohl naplnit, že jo. Takže když se mu rozbije lednička, tak ji musíte opravit, najmout nějakého opraváře a nebo koupit novou ledničku, že jo. To samý s dalšíma nějakýma těma věcma, hygiena, potřeba a tak dále.
On má nějaké vlastnosti, takže vy zde jednak můžete mít dobrý nájemníky, se kterými nejsou problém. Můžete tady mít otravný nájemníky, se kterými jsou furt nějaký problémy. A můžete tady mít opravdu nějakého blbečka, kterýho budete chtít nejradši vyhodit. No. Pak jsou zde úkoly. Vaše nejdůležitější nástroj je mobilní telefon. Zde máte jednak jako nějaký statistiky o sobě, já mám 10. tady úroveň, nějaký recenze tady o mě, jo, protože za celou historii tady strýček Štefan. Hele, strýček Štefan, já jsem strýčkovi vypolíroval jeho přívěs normálně a on mi dal jenom 4 hvězdičky jako recenzi, to je šmejt, co? Tady máme nějaký další, tady jsou nějaký, dá se to od, jo, tady vidíte to, vy berete zakázky, kdy máte někomu prostě vybavit třeba pokoj, koupelnu, kuchyň, nebo celý byt, nebo někoho pohlídat a tak dále, takže tady já jsem vzal třeba nabídku na, co to bylo, koupelna? Jsem dělal hodně koupelen. Teď nevím. Každopádně, tady Mohamed McCallow. Nemůžu uvěřit svým očím, měl jsem za to, že jenom můj švagr dokáže odvést tak dobrou práci. Tady máte díčko za dobře odvedenou práci. Jo, tady vidíte to hodnocení, jak prostě jsem splnil všechno a kolik jsem dostal peněz. A ještě bonus díčko, jo, tady se teda moc jako nevyvedlo, tady jsem někoho hlídal, myslím, že to hlídání taky ještě úplně nefunkční. Nebo je funkční, ale nepřijde mi, že by bylo nějak extrémně jako zajímavý. No a to právě mám teďka hlavní úkol udělat 3 hlídání. Tady máme zprávy, vy si píšete s těma vašima nájemníkama. Škoda, že se to tady neukládá, ovšem to by zase byl docela bordel. Hele, já mám v mobilu asi 1000 SMSek. Možná víc. Ale, takže by to možná vypadalo asi stejně. No, každopádně, tady máme zakázky a tohle je důležitý. Tady berete zakázky, tady přijímáte prostě práci, kterou máte udělat, takže zde máme někoho třeba. Hledám někoho, kdo bude hlídat moje lidi, placená práce, požaduje rozpočet 4100, odběra 2500. To právě máme dělat, máme úkol do té hlavní jakoby kampaně. Hlídat lidi, což jako není úplně můj preferovaný úkol, není moje oblíbená činnost tady zatím v té hře, protože ono víceméně se nic neděje. A možná můžu hlídat víc lidí najednou, zkusíme to, hele. Takže přijmeme tohle, to je za prvý, a za druhý, agenti hlavně, kdo mi do bytu našel toho nejlepšího nájemce, požaduje rozpočet 800, žádná kriminální minulost, to je další věc, můžu mít kriminální minulost, jo, tady hledat nájemce, ale já nechci hledat nájemce, já chci někoho hlídat. A tady můžeme pak. Co to chce? Hej lidi, hledám fajnové agent, který mi vyfintil obývák. Jedeme až do rána, požaduje kompletní přestavba, rozpočet 9650, to je slušný, zaplatí více, pokud se vám podaří zakázku dokončit do 8 dnů. Ty krásu, to by se mi mohlo podařit, protože jsem dokončil takovou haciendu pomalu. To byla elitní zakázka za relativně krátkou dobu, takže to můžeme taky přijmout. My se prvé podíváme na tohle z toho, to máme tady hlídat. Takže já to pustím. Tohle máme hlídat, otevřít aplikaci, zdravíčko doktore, dostal jsem informaci, že kdybych se dostal do maléru, měl bych kontaktovat hlavně vás. Jsem docela skeptický, ale dobře, že budete dál, s pozdravem Maxim Valencia. Tak, máme zakázky, o to je elitní kontrakt, to teď dělat nebudu, jsou docela náročný, ale dáme tenhle obývák přijmout. Máme zakázky v limitu, tady musíme zaplatit, tady máme přelet financí, tady kolik vlastně získáváme peněz od toho Tommyho Pierce. On vám může i dlužit, takže ho pak musíte uhánět odluh, připomenout mu, vyžádat si o něj, anulovat to, nemůžete porušit smlouvu, když vás bude moc štvát. Že? Musíme zaplatit elektřinu, tak zaplatíme vše, bum ta data, bum ta ta, máme hele renovace, tady se přesuneme na tenhle. Na tenhle byt, to je co tohle z toho boha jeho, to je obývák, to bude obývák, celý tohle bude obývák, to je zajímavý. No tak jo, no, tak začneme s úklidem, to je náš strejda, jiný strejda, to není Štefan. A to je Sims, jo, to je jak Sims prostě, jdete paňákem, kliknete, hele, máme 63% šanci, že to dokážeme opravit, anebo to za 2 kila sešrotujeme, ty 2 kila dostaneme k tomu rozpočtu a já to zkusím opravit. Když se nám to nepodaří opravit, tak za to nedostaneme nic a budeme to muset vyhodit. Což se podařilo. Bohužel. Takže to musíme vyhodit. Tak zkusím 58, tyjo, teď to vyjde, ale já jsem si jistý, že teď to vyjde. Tak, ok, tak nic.
OK, dobrá. Byt je opraven, nic jiného. Můžou být různě popraskané stěny, může být rozbitý topení, elektřina tu může chybět tady nebo rozbitá a tak dále, jo, takže to je hotovo. Odpadky tu můžou být, necháme strejdu odejít. Ano, chceme opustit prostory a můžeme začít s renovací. Klikneme znovu na byt a máme začít s renovací. Nějaký detailní informace, které nepotřebujeme vědět. Tak a Sims, že? Sims, tohle Sims úplný. Co je důležitý? Co je strašně důležitý? Je to vpravo. To je požadavky, které jsou od majitele té nemovitosti kladeny na vás, aby se tam dali. Vlevo je nahoře tady rozpočet, který máte na to všechno. Máte nějaký bonusový termín, 8 dní. On chtěl obývák, ale já tady mám dělat úplně všechno. To si dělá srandu. Hele, jednoduše. On chce koupelnu, obývací pokoj, ložnici. A chce tam gramofon. No hele, koupelna bude zde, že jo? To nemůže být... Já můžu vybourat i zdi. Tady máte demolice, můžete bourat zdi, můžete stavět zdi a tak dále. Můžeme třeba zvětšit koupelnu nějak. Víš, jako to stavení tady je relativně jednoduchý v tom smyslu, že prostě zeď. Nemůžete ani uhlopříčně stavět, jo. V tom je to hodně takový omezený, ale dá se. No, když tohle uděláme koupelnu, tady máte vybavení, ale tady máte nábytek. Já se potřebuji podívat, jaký koupelnový věci. Sprcháč tam uděláme, to je jediné, co tam můžeme udělat. On nepreferuje, řekněme tu, no, sprchový kout, vanu, takže tam uděláme tohle. Záchod tam chce. Nechce tam umyvadlo? Já srandu, ne? Tohle to je sprchový kout scout, to je opravdu pro bobříka odvahy to chce, abyste tam vstoupili. Uvidíme. Hele, tak to začneme všechno tady vy to. Tak začneme koupelnou, tady je menší. Tak, chce položit podlahu, má preferuje dlaždice tady, takže vám to hnedka ta hra, to je super, vyfiltruje dlaždice, takže tam vyberete nějaký. Myslím, že úplně neznamená, jakože podle toho, že co dražší, to lepší. To myslím, že tady úplně jako není. Ale možná jo. Nevím, jsem si jistý, ale... Když to takhle přebijeme, tak vám to vrátí peníze, není tam žádná, řekněme, žádná jako ztráta nebo něco, že byste přišli o nějaký prachy. Tak to by bylo, to necháme tuhle, tu vymaluje stěny hnědou barvou, rozmazaná, to už jsme měli, tmavě fialová, to je takový zvláštní. Oni jsou všechny zvláštní, jako hnědá do koupelny, no... To je takovou světlou do koupelny, ne? Spíš, no, to je jedno. Dáme to, no, rozhodně to nechce tohle. Jedna z mých výtek je takový to, že když si označíte tu tapetu nebo tu stěnu a najdete myší na to, že vám to nezobrazí náhled toho, že jo? To by bylo super, kdybyste to viděli, protože teďka musím na to kliknout, abych to viděl, a to zbytečně klikání, no. Takže tohle z toho, pak tam chce teda sprchový kout. Kolik máme peněz? Hele, jo, já jako si myslím, že můžeme si dovolit tenhle nejlepší, jo, dejte to tam. Teď otázka, kam dáme jako záchod, že jo, záchod zase úplně nevleze. Záchod můžeme dát jako sem, ale pane, jako nevím, kam dáme umyvadlo, jako upřímně. Ale když dáme záchod sem, tak nemůže chodit do toho, že jo, nemůže chodit do koupelny, takže, nebo do sprcháče, takže dáme sem, teď už se tam vleze. A on jako, on nechce to, on tady dáme takhle na stěnu, on nechce umyvadlo. To je jenom moje taková, jakože mu to tam chci dát, no, tady můžeme dát takhle obyčejný nějaký umyvadlo tomu, nebo můžeme dát lepší, ale to už se tam nevleze, takže obyčejný musí stačit takhle, jo, a je super, tak dobrý. A je. To je náš, prosím pěkně, mám takovou prosbičku, mám teď nějaké finanční problémy, tak se chci zeptat, jestli bych vám mohl za tenhle týden zaplatit ten půlku nájmu, šlo by to. Ty vole, ten je tam první měsíc a už nemá prachy, to si já srandu. V pohodě, doufám, že mi příští týden zaplatíte celou částku, žádný případ půjčte si. Hele jo, jako v pohodě, já ho nechám, ať si zaplatí půlku. To je ten novej, toho, co máme hlídat. Počkej. Zdravím, mohl bych vymalovat stěny jinou barvu, nebo možná položit novou podlahu. Samozřejmě, že můžete. Jasně, proč ne? Vyberte svůj zvoj a pokryju náklady, tyjo, tak určitě, ale pokry si to na sebe. Možná jsem mu to neměl dovolit, protože to není úplně můj
Děkuji, příští týden vám určitě zaplatím co. Akorát mě teďka zmátlo, že oba mají stejný ksicht. To jsem byl trošku jako teďka, jo, jim mají jiný trika, ok. Jsem byl trošku teďka zmatený, kdo je kdo. Dobrá, koupelna by byla. Ještě to můžete vydekorovat jako krásně, jo, tady máte různé dekorační věci. Co tam dáme? Počkej, zrcadlo dáme na umyvadlo, to je jasný. Ok, to se tam nevleze, tak to má smůlu. A menší tady není, to je škoda. Rohoškům sem dám, jasný. Rohoška tu musí bejt. Zetkem cečkem otáčíte. Dáme to takhle jako na předzáchod, záchodovou nebo sprchovou. Dáme takhle. Když sedět na záchodě bez rohošky, to je taky jako nic moc, jo. No dobrý, tak necháme bejt zatím tohle z toho, pojďme sem. Tohle bude obývák, to je jasný, ten větší pokoj. A tohle menší to bude ložnice, že jo. Takže obývák si zatím zavřeme a necháme si, anebo takhle si to posuneme, necháme si ložnici. On chce dvě jednolůžkové postele, no ty krásu, nechceš radši dvoulůžkovou, matraci, lednici. Děkuji, můj pokoj teď vypadá mnohem. Jo, dobrý, nepotravuji, mám práci, hele, kámo. Dobrá, takže chce jednolůžko, dvě, on chce tři v podstatě postele tam. Co já sranu, ne? Kolik máme peněz? Docela dost, můžeme si dovolit tuhle lepší. Ale prvo bych asi mohl vymalovat, co? Dáme takhle. To je jedna. Tu druhou dáme sem. Takhle do rohu. Jasný. A pak tam chce matraci ještě. Ty, jako co to je? Nafukovací to ne, to dělá strašně brajgl, tyjo. To je jako možná třeba pro sousedy, nebo pro... To dáme sem do rohu. Jo, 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 to dáme sem takhle. Ty krásu, to je úplně perfektní. Dobrý, ale teďka prvé musíme vymalovat stěny žlutou, jo. Ty vole, ok, žlutá. Jo, je dobrý, necháme, to je krásný. Taková včeličková. Možná taková hippízácká, trochu šedesátková. A lino, jo. Ty vole, fuj, lino. Peníze posílá, to je hodný. Ale co, tohle to lino? Co tohle lino? To je kuchyňský lido. To myslíš, že měla babička nebo někdo to měl tohle, boha. Ale tohle jde. Hele, mají tady šesti úhelníky, tak tady mají trojúhelníky a je to. Budou tam moc se doučovat geometrii. Počkej, matraci máme, ne? Ty vole, co blbneš, kámo? Matraci tu mám? To mi nezapočítává, počkejte, zrada. Prodat. Jednolůžková postel, jednolůžková... Jo, aha, tak to je chyba, pozor. Ono mi to otevírá jednolůžkový postel jako matrace. Pozor, pozor. Lednici do ložnice. Dobře. Hele, jasně, není problém. Dáme tuhle hezčí. Jako noční stolek, co? Jasný. A mikrovlnku, no počkej, mikrovlnku máme tady, myslím, že to můžeme rozkliknout tady. Tady máme mikrovlnku, jako teoreticky bude moc dát na to, samozřejmě, to je výborný. Chceme jí dát na to, nebo tady uděláme nějaký stolek a dáme to na to, ne, dáme to sem, co tady ještě chce udělat, už nic, to dáme na to a máme hotovo jako s tímhle s tím. Dobrý, tak to zatím necháme bejt a pak se k tomu vrátíme a třeba tam doděláme nějaký detaily, jo. Protože když si podržíte alt, tak vidíte, to dekorování té místnosti, my to tady máme jako koupelna 100%, to je krásný, ale ložnice, ty bláho, to je hnus. Tak pojďme na obývák. Obývák, hele, koberec chce nějaký v obýváku. Tenhle zelený, ten je krásný. Takový jsem si vždycky přál. A stěny červené, tahle. Tahle s tím dřevem, to je zajímavý, ale to se sem úplně jako nehodí. Čistě červená, jo, s tou lištou dole, proč ne, ale mně se strašně líbí tahle už. A už tady máme, hele, máme trojúhelníky, šestiúhelníky, tak proč ne čtyřúhelníky nebo kosočtverce. Takže to by taky šlo a je to úplně nádherný, ale takový obývák. Taneční tyč, počkej, what the fuck, kde jsme, co zařizujeme, holy shit, ok. Jo, to byly taneční tyči, co se Strejda pokoušel opravit. Hele, to dáme tady k oknům, ať mají lidi dobrou show. Jasně, to budou mít lidi show úplně krásnou, dobrá. Televize a pohovka. Kam s tím? Kam s televizí a pohovkou? No ty bláho. Kam byste dali televizi a pohovku?
Já bych možná dal klidně pohovku jako, víte co, tady třeba takhle. Oh, vy když to držíte, tak to můžete otáčet, myší. Ježíš, to je super. Co neviděl, to jsem se teďka dozvěděl, víte to. Každý den se dozvíte něco nového. A chce televizi. No, za 2500 to je moc, na to už nemáme prachy. Tak si najdeme, hele, konferenční stolek. To je tohle sto. To není ono. Tak si najdeme konferenční stolek. To můžete tady vyhledávat mimochodem. A nebo si kliknete na to, když je tady v seznamu, že jo. Za tenhle. Tenhle. Je to tak ve středu, tyjo? Šálí mě zrak, či mě nešálí? No, možná. A tohle dáme na to. Tak. No a výborně, máme televizi, tak křeslo. Jo, jenže teď se nedostane k tomu, jo. Počkej, přesunout, hele. Tak, už se k tomu dostaneš, ty jo. Tanečnice od tyči tady. Křeslo. Tyjo, křeslo, já bych dal, kolik máme peněz? 1394. Takový nějaký, tohle takový hezký a jsem takhle do rohu, jasný, a teď je to jako všechno, jo, ale teď se mi to nelíbí, protože toho je málo, takže zkusíme tady dát nějaký prvky, co je tohle, konzole, no tady jsou ty konzole vlastně, okej, okay. Zkusíme tady dát nějaký jako prvky, hele, ona bude chtít určitě někdy zatáhnout závěsy, když bude tančit, teda jako já teda automaticky říkám, že to je ona, jo, ale ona to vejde, musí ona. Zdravím, mám tu takový problém. Jdi do HS problémem, ty problémy. Maxim Valencia, mám tu takový problém s elektrikou, pošlu tam strýce. Tak, nás to přesune sem a budeme muset opravit tady lednici. 87% šance, tak snad to strýda zvládne, to by bylo opravdu super. Hurá, funguje, to je paráda, nemáš za co. Díky. Hele, co ty finance? Nedluží. Ta minulá furt dlužila nějaký prachy. A hlídání tohle z toho renovace. Šup tam s tím. Zavřít mobil, začít s renovací. Paráda, a jsme zpět. Jo, počkej, tohle z toho, on se sem nedostane k tomu. OK, tak to uděláme jednoduše, přesuneme to sem. A je to, už se sem dostane. Já to můžu, hele, tyhle. Co to dát na chodbu, jako? Bude lepší, ne, takhle. Pojistky. Tak, no a tady by to bylo dobrý, ježiš, my jsme v něčem úplně jiným. Ty závěsy jsou strašně drahý, ale 85, no. No a když bude koukat na televizi, tak si musí zapnout závěs, aby mu tam nesvítilo, že? No, zatáhnout závěs, aby mu tam nesvítilo. Nebo jí. To nepůjde, že jo, tam musí, ono k tomu musí jít, ach jo. To dáme sem. Ale tady možná bude noční stolek. Počkej, tady jsou noční stolky, výborně. Nějaký levný, ale dobrý. 199, 129. Tak, sem. Hele, lampičku za 39. Sem. Tak, máš tady lampičku, ty máš mikrovlnku s ledničkou, tak se nehádejte, pánové. Tady ještě nasadíme nějaký dekorační nesmysly. Můžeme dát svíčky na mikrovlnku, no to asi nebude dobrý nápad, co? Nějaký obraz, něco hezkýho, ale nemoc drahýho, to vypadá docela zajímavě, ještě nějaký nábytek by to chtělo, máme tu nějakou stěnu, tohle je docela za 4 kila, na to už nemám prachy, do prkínka, na to už nemáme prachy, co to je ještě, oh, tyhle věci, na to nemáme peníze. Oh, ne, 33%. A obývací pokoje je 100%? Já srandu, ne. OK. Tak počkej, tak tohle to prodáme. 91, OK, to bude stačit. Hele, 33%. A dáme sem Regal Tower. 77%, hezký. A je to takový divný, aby tam měli kitku, ale můžeme tam dát knížky dovnitř. Takhle můžete dát hezky nějakou knížku dovnitř. A hodiny to chce, hodiny dáme sem, aby viděli, kolik je hodin. Tak, využil jsem kompletně rozpočet, je to víceméně krásný a můžeme jít sem vlevo dole odevzdat práci, přijde borec, zkontroluje si to, prohlídne si to, bude na to nějak reagovat jako youtuber. Hodiny se mu líbí, že jo, to je úplně, to miluje, to se zamiloval do těch hodin.
A vy postupně, jak hrajete a plníte úkoly a tak dále, tak odemykáte nové věci, že? Odemykáte nový nábytek a tohle s tom. Prý je plánovaná i podpora workshopu, což je super. Takže myslím si, že lidi se vyřádějí s tím, jaký věci do té hry dají a co všechno si budete moct stáhnout, to bude úžasný. Jste tam, počkej, hele, já nemůžu, já tady mám kontrolora teďka. Úspěch, výborně. Můžete kliknout na tohle. A je, hele, na to nemám čas, pošlu tam profesionála. Já tam pošlu profesionála. Evidentně z tradu třeba můžete využívat jednou za určitý čas a pak už hold musíte posílat profesionála. Výhoda profesionála je, že se o to nemusíte starat a on to opraví jako automaticky, že jo, za vás. Nevýhoda je, že to stojí peníze. Tak, my jsme splnili zakázku, můžeme kliknout tady na hráče a máme tady recenze. A teď vidíte, že jsem zapomněl preferovaný nábytek, já jsem tady úplně zapomněl ten gramofon, víte, jsem za to dostal jednu hvězdičku, ale vyžadovaný nábytek za 4. Všechno ostatní je komplet super duper hodnocení za 5 hvězdiček. Dostal jsem bonus 1400 peněz a 4900, ty krásu, ok, jsme téměř bohatý, tady si pak budu moct odemknout náhodou odměnu a nějakou sadu předmětu ještě, jak budu levelovat dál. Takže to je super, takže to je tenens. Zakázky, jeden z našich klientů právě zanechal hodnocení. To jsme dokončili tuhle zakázku, to hlídání. Máme 2 ze 3, ještě jednu a budeme mít 3 ze 3 a budeme to mít hotový. Nové položky odemčeny, máme nějaký tady činky, máme nějaký taburet. Máme tady další skromný držák toaletního papíru, nějaký palubky. To je nějaký na zeď asi nějaká tapeta barva nebo něco takového. A tady máme pračku fancy, drahou pračku, docela hezkou. OK, cool. To jsme splnili tenhle úkol, kolik jsme za to dostali. To byly ty náhodné odměny, co se nám odemkly? Asi jo. Hele, jestli to je fakt náhodný, tak to znamená, že pokud to hrajou 2 lidi, tak odemykají úplně jiné věci, že jo, každý. Tak to je docela zajímavý koncept, princip. 5 hvězdiček, to hlídání jako jednoduchý, jo. V tom hlídání těch lidí nehledejte žádný složitosti, to prostě jenom vezmete a pak čekáte, co vám napíšou, co vám zavolají, že máte dělat. Možná asi v tom hledám zbytečné složitosti a je možná asi zbytečné, aby to bylo něco víc. Jen jsem třeba kolikrát viděl, jak on omdlívá, ježi, on má pošlem strýce, tady jsou šváby, se přemnožili. On jakože omdlíval a najednou, já jsem nevěděl, co mám dělat, jestli mám něco dělat nebo ne, a to ne. Dokud vám nezavolá, tak dělat nic nemusíte, takže se můžete věnovat dalším věcem, jako jsem se teďka věnoval té renovaci toho bytu. Hele, šváby přemnožený, to se stává, přijde strejda Z-kem, pomocí klávesy Z, tady budete šváby, tady vystříkáte šváby, jsme tady párkrát měli, hol, co se dá dělat, ještě tady ze záchoda, tak, dobrý, je tady pár takových jako drobných bugů, že třeba když vám přijde nová SMSka, tak se to hnedka nesroluje na ní, prostě musíte to srolovat sami, občas, už odešel strejda, už odešel, občas vám tady svítí furt jednička, jakože zpráva, když jste si ji už přečetli, jo, zaplatíme vše, tady vodu, bytový družstvo, elektřinu a tak vyzápění a takovéhle další věci musíme zaplatit. Dobrý, no a teď bychom vzali další zakázky, to můžete tady takhle kliknout na tohle, takhle. Zakázky berete tady, že jak jsme si ukazovali, oni se relativně rychle měnějí, což je docela škoda. Peníze posílám za tenhle týden, díky, takže neváhejte, berte, ale tady pak, když budete mít hodně peněz, jakože já mám málo, 72 tisíc jenom, tak si kliknete na tohle a koupíte si tu nemovitost. Ona stojí 130 tisíc, takže ještě chvilku, jo. Máte první podlaží, nebo jedno podlaží tam je asi jenom, nebo to, ne, v té nemovitosti jedno podlaží, ok, ale ta budova má víc podlaží. Počet bytů z brusu nový, ano, to je docela hezký, ty kráso, poblíž, autobusová zastávka, hasičská stanice, jako takovéhle věci hrajou pak roli v rámci toho, když hledáte nějaký nájemníky, že jo, tak podle toho a podle té reklamy, kterou pak dáte, abyste přilákali nájemníky, tak se vám budou hlásit zájemci o takovou nějakou nemovitost, tady plocha, to je sakra malá garsonka, ok, to nevadí. Pokoje, takže tam bude jedna místnost a koupelná kuchyňka. Jo, a vybavení už tam je nějaký dokonce, to bych si koupil docela. No a tady můžete takhle, mapa je docela velká, koukneme, je různý jako, tady dál nevím, jak moc tohle to je ještě hratelný nebo není. Možná není, tady jsou nějaké nemovitosti ještě.
Jo, takže uvidíme, co s tím všechno vývojáři udělají. Zatím je to fakt dobrý, za těch 15-16 euro, nebo kolik se to pohybuje. I pak za těch 17-18, až tam nebude sleva, tak to bude nádherný. Určitě na spoustu hodin hraní. Jestli máte rádi tenhle typ her, tak si myslím, že to bude rozhodně zajímavá záležitost. My jsme to hráli na streamu teďka asi dvakrát, takže bylo to docela v pohodě. Já o tom nejspíš natočím ještě nějaký ty videa, budeme dál pokračovat, já si to budu hrát chvílema, když bude čas a nějaký makaróny. Já si budu hrát, jak bude chvíle a vždycky natočím nějaký video o tom, co a jak. Tady si myslím, že něco dělal v tomhle tom sídle, to bylo nějaký drogový sídlo totiž. Nebo někde bylo něco podobného. Dělal jsem varnu piva, myslím, že tam a ještě drogy tam byly nějak na stole. Zajímavý. Hele, věcí je tady spousta, hra je to dobrá, překlad je krásný, čeština tam je, takže za mě rozhodně můžu doporučit. A to je z tohle videa všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář. A my se uvidíme zase někdy příště, ať už u The Tenants, anebo u něčeho jiného. Tak čau.